Vítr udeřil do údolí Medicine Bow jako nákladní vlak 14. ledna 1874. A v době, kdy si Thomas Garrett uvědomil, že se komín jeho srubu hroutí pod 45 cm ledu, kamenné útočiště Margaret Brennanové bylo jedinou stavbou do 19 kilometrů, která stále stála. Teplota klesla na 42 grad za méně než 2 hodiny. 7 rodin se chystalo zjistit, zda 38letá irská vdova věděla o wyomingských zimách víc než muži, kteří přežili Bozeman Trail. Ale o 6 měsíců dříve se ti samí muži smáli, až se za břicho popadali, když jí sledovali, jak tahá vápenec. Margaret dorazila do údolí Medicine Bow v březnu 1873 s ničím jiným než $212, vozem plným nářadí, které patřilo jejímu zesnulému manželovi, a nárokem na 160 akrů půdy, kterého se předchozí majitel vzdal po jediné zimě. Nárok se nacházel na úpatí hory Elk, kde vítr proudil přírodní průrvou a teploty se mohly během odpoledne změnit o 40 grát. Jakob Kessler, který si na sousední pozemek přistěhoval před 6 lety, jí řekl na rovinu, že staví na nejhorším místě v údolí. Ta půda mrzne do hloubky 120 cm, řekl a tahal se za vousy. Pořádný základ nemůžeš vykopat dřív než v květnu a do té doby přijdeš o sezónu sázení. Poděkovala mu za starost a v dubnu začala těžit kámen, když půda byla stále napůl zmrzlá a většina lidí opravovala zimní škody. Věc byla v tom, že Margaret vyrostla v hrabství Clare, kde její dědeček stavěl kamenné chatrče, které vydržely 200 let v bouřích Atlantiku, kvůli kterým wyomingský vítr vypadal přátelsky. Pozorovala ho při práci, odkdy uměla chodit, a učila se, jak kámen drží teplo, jak tloušťka záleží víc než výška a jak správně postavená stavba dokáže proměnit nejhorší počasí v výhodu. Její manžel si přistěhoval na východní Kansas předtím, než v roce 72 zemřel na tyfus a ona prodala ten rovný prérijní nárok, jakmile půda roztála. Chtěla nadmořskou výšku, kámen a místo, kde by staré techniky skutečně zachránily životy, místo, aby je jen o něco zpříjemnili. Skeptici se seřadili jako vrány na plotě. Thomas Garrett přišel na západ po 15 letech jako armádní inženýr a viděl dost toho, čemu říkal přistěhovalecká pošetilost, aby zaplnil manuál. Postavil pevný srub z trámů podle armádních předpisů s dvojitými stěnami a sedlovou střechou navrženou tak, aby odváděla sníh. Když mu Margaret ukázala plány na kamenné zdi silné 90 cm a téměř plochou střechu pokrytou drnem, skutečně se zasmál. Paní Brennanová, kámen je dobrý na sklep, ale pro obydlí je to mrtvá váha. Ta střecha se při prvním pořádném sněžení zřítí a kámen nemůžete pořádně vytopit, aniž byste spálili půl metru dřeva denně. Nesnažil se být krutý. Skutečně stavěl podle knihy a kniha říkala dřevěné rámy s řádným větráním. Samuel Chen, který přišel do Wyomingu poté, co práce na železnici ustaly a strávil 3 roky prokazováním svého nároku, měl jiné obavy. Kámen zůstává studený, řekl jí svou pečlivou angličtinou. Mísil čínskou stavební moudrost s tím, co se naučil na hranici. Moje rodina staví ze země a dřeva, protože dýchají. Kámen zadržuje vlhkost, roste plíseň, způsobí vám nemoc do února. Nabídli jí pomoc s výstavbou pořádného zemního domu s přední dřevěnou stěnou. Něčeho, co by skutečně fungovalo s půdou, místo aby s ní bojovalo. Dokonce i Catherine Lindstromová, Švédka, která přežila 4 wyomingské zimy a jejíž zemní dům byl považován za vzor pro údolí, si myslela, že Margaret dělá nebezpečné chyby. Pila na dřevěném rámu je jedna věc, řekla Catherine a sledovala, jak Margaret značí základové linie. Ale tolik kamene? Jak to dostanete nahoru? Jak to zacementujete před mrazem? Ukázala na hromadu kusů vápence, které Margaret už vytěžila z výchozu 2 míle na jih. Strávíte celé léto stavbou a nebudete mít žádné plodiny, žádné zásoby a v listopadu budete žebrat o zimování u někoho jiného. Margaret se tiše usmála tím tichým úsměvem, který skeptiky znepokojoval víc, než kdyby se hádala. Můj dědeček vždycky říkal, že dům živí rodinu, odpověděla. Postavte ho špatně a budete mrznout nebo hladovět bez ohledu na to, kolik zasadíte. Co ještě nikdo z nich nechápal, bylo, že Margaret nehádala. Předchozí zimu strávila v penzionu v Laramu. Četla všechny meteorologické záznamy, které našla, a mluvila s železničními dělníky o tom, co viděli. Wyoming prostě nepromrzal. Promrzal náhle z poklesy teplot, které mohly zabít dobytek na otevřených polích a zmrazit sudy s vodou za méně než hodinu. Vítr byl neúnavný.
Přicházel z hory Elk rychlostí, která mohla strhnout šindele a zřítit špatně vystužené zdi. A sníh nepadal jemně, jako v Irsku nebo dokonce v Kansasu. Padal vodorovně. Hromadil se v závějích, které mohly pohřbít první patro srubu a vytvořit zatížení, které běžné střechy nezvládly. Potřebovala tepelnou hmotu. Potřebovala stavbu, která by absorbovala nápor sněhové bouře a proměnila všechen ten chlad v výhodu. A potřebovala začít stavět, než jí kdokoliv přesvědčí o konvenčním řešení, které by jí zabilo. Do poloviny května vytěžila dostatek vápence na zahájení základu. Kámen v této části Wyomingu byl dar z nebes. Sedimentační vrstvy, které se čistě štěpily klíny a dlouho ležely v suchu, takže byly stabilní. Každý blok vážil mezi 18 a 40 kg. Velikostně odpovídal tomu, co mohla sama zvednout a umístit. I když Jakubovi teenageři pomohli s některými monstry, která přesahovala 54 kg. Vykopala základový příkop do hloubky 107 cm, šla pod mrazovou linii, na kterou ji Jakob upozornil, a vyplnila ho největšími kameny, usazenými v vápenné maltě, kterou namíchala z místních ložisek. Samotný základ trval 6 týdnů. Thomas Garrett se zastavil začátkem června, sledoval ji 20 minut a zavrtěl hlavou. Stále to děláte, paní Brennanová. Ještě nemáte ani zdi a už je skoro čas sázení. To je přesně to, o čem mluvím. Metody staré země, které se nehodí na podmínky hranice. Ale tady je to, čeho si Thomas nevšiml. Margaretin základ byl silný 40 cm a po celém obvodu vyčníval 20 cm nad terén. Nebyla to jen podpora. Byl to začátek tepelné baterie, která by ukládala letní teplo a zimní chlad způsobem, jakým dřevo nikdy nemohlo. Nenechala žádné mezery, nepoužila žádné dřevo a vytvořila základnu, která by rozložila váhu těch 90 sem zdí na nosné body každých 35 cm. Samotný vápenec byl dostatečně hustý, aby zcela zastavil pronikání větru a zároveň dostatečně porézní, aby zvládal vlhkost. A vápenná malta, kterou namíchala, byla tradiční římský vzorec, 3 díly písku na 1 díl vápna, který by s věkem skutečně sílil. Pokud se na to díváte a přemýšlíte, jak tradiční stavební techniky přežily po staletí, zatímco moderní zkratky selhávají, začínáte chápat, proč tento kanál existuje. Klikněte na tlačítko odběru, protože dokumentujeme znalosti, které udržovaly lidi naživu, než jsme měli ústřední topení a stavební předpisy. A tyto příběhy jsou nyní důležitější, než si většina lidí uvědomuje. Zdi rostly během června a července, v průměru o 10 cm denně. Margaret pracovala většinou sama, i když Catherine občas přinesla jídlo a zůstala pomoci s taháním kamene. Technika byla jednoduchá, ale přesná. Velké kameny na vnější a vnitřní straně. Vnitřek vyplněný sutí a maltou. Každá vrstva pečlivě vyrovnaná a ponechaná vytvrdnout den před další vrstvou. Do srpna zdi dosahovaly výšky 210 cm a byly silné 90 cm u základny, zužující se na 75 cm nahoře. Vnitřní rozměry stavby byly pouze 5x7, 3m, menší než sruby podle armádního manuálu, ale tyto zdi představovaly tepelnou hmotu, ekvivalentní přibližně 14 kordům dřeva a kapacitu pro ukládání tepla. Samuel se zastavil začátkem srpna a přivedl svého syna, aby viděli to, čemu říkal kamenná pevnost. Prošel obvod, prohlížel maltové spoje a v hlavě si počítal. Je to pevná práce, připustil s jasným překvapením v hlase. Ale paní Brennanová, stále jste neodpověděla na otázku vytápění. Takto silný kámen se dlouho zahřívá. Do Vánoc spálíte zásoby dřeva jen tím, že se budete snažit zahnat chlad. Margaret to očekávala. Postavila krb do severní stěny, masivní, 8 mém široký, 2 mém hluboký, s kamennou lavicí na každé straně a komínem, který využíval odpadní teplo k ohřívání kamenů před odvodem ven. Ale skutečnou inovací bylo to, co udělala s podlahou. Místo, aby ji položila na úroveň terénu jako běžný srub, vykopala dalších 55 cm a vytvořila prostor pro plazení, který se napojoval na popelník krbu řadou kamenných kanálů. Teplý vzduch z ohně by ohříval kameny podlahy ze spodu, zatímco zdi by absorbovaly a vyzařovaly teplo hodiny po vyhasnutí ohně. Také vestavěla ventilační kanály do silných zdí, úzké průchody, které se daly otevírat a zavírat kamennými zátkami, což jí umožňovalo regulovat proudění vzduchu bez ztráty tepla. Kámen nejen ukládá teplo, vysvětlila Samuelovi, vyrovnává ho.
Topím tady tvrdě 4 hodiny a zůstane to teplé 16. Navíc veškerá tato hmota znamená, že se teplota uvnitř mění pomalu. Opravdu pomalu. Když je venku 18 grad cc, tady může být 13 grad cc bez jakéhokoliv ohně, jen z včerejšího tepla, které stále vyzařuje. Samuel pomalu přikývl. Jeho vlastní lidé stavěli s tepelnou hmotou tisíce let. Princip chápal, i když ho nikdy neviděl aplikovaný právě takto. Ale střecha, naléhal. Stále plánujete ten plochý design? Ano. A tady se věci začaly zajímavě, protože Margaret viděla během své zimy v Laramu něco, čeho si většina osadníků nikdy nevšimla. Sníh nepadal jen dolů. Byl přerozdělován větrem, hromadil se na závětrných stranách a oškraboval se z návětrných svahů. Sedlová střecha by vytvořila závěje na jedné straně a mohla by schazovat sníh na vchodové dveře. Ale mírně nakloněná střecha navrhla svou s pouhým 10 cm poklesem ze severu na jih přes 5 m, což by umožnilo větru klouzat po vrcholu, zatímco sníh by se zhutnil do izolační vrstvy. Kombinaci s drnem, který plánovala položit na dřevěné desky, by měla střechu s R hodnotou, které by žádné množství šindelů nemohlo konkurovat. Střecha se dokončila v září. Použila místní topol na trámy, sama je nařezala a přitáhla je svými 2 mulami. Každý trám překlenul šířku 3 m a byl usazen do kamenných zdí s 20 cm nosnou plochou. Na trámy šly desky, pak vrstva březové kůry pro vodotěsnost, pak 30 cm drnu nařezaného z jejího vlastního pozemku na 60 cm čtverce. Celá sestava vážila přibližně 1800 kg, ale rozložená na 12 trámů usazených ve 90 cm silných kamenných zdech. Zatížení bylo naprosto zvládnutelné. Střecha armádního srubu Thomase Garretta vážila možná 360 kg, ale snažila se také odhazovat sníh, místo aby ho využívala. Do 1. října bylo útočiště dokončeno a Margaret se nastěhovala se svým skromným majetkem. Na vápno, nářadí, které ještě neměla, a topolové trámy utratila přesně $173. Všechno ostatní, kámen, písek, drn, práce, pocházelo z její vlastní půdy a rukou. Pracovala zhruba 12 hodin denně po dobu 168 dnů, což znamenalo, že stavba představovala asi 2000 hodin kvalifikované práce. Najatá posádka by stála minimálně $500, pokud by se vůbec našli muži ochotní postavit něco tak nekonvenčního. Sousedé sledovali a čekali. Catherine přinesla bochník chleba a nějaké zavařeniny v den stěhování a stála uprostřed jediné místnosti a s neskrývanými obavami se dívala na tu masivní plochou střechu. Margareto, doufám, že máš pravdu, řekla tiše. Opravdu doufám, ale ta střecha mě děsí. Tady máme sněhové pokrývky vysoké 90 cm. Já vím, odpověděla Margaret. Spoléhám na to. Listopad přinesl chlad, ale nic mimořádného. Teploty se pohybovaly od 15 do 35 grad Celsius a Margaret udržovala malá ohniště, jen aby otestovala svou teorii vytápění. Vědecky se nemýlila ohledně efektu tepelné hmoty. 4 hodiny ohně ráno udržovaly interiér na 58 až 62 grad Celsius, dokud si večer neudělala další oheň. Silné zdi znamenaly, že se teplota měnila tak pomalu, že si venkovních výkyvů sotva všimla. Když v noci klesla na 10 grad Celsius, interiér se ráno snížil pouze na 53 grad Celsius. Kámen dělal přesně to, co navrhla, absorboval teplo během teplých částí dne a vyzařoval ho zpět během chladných období. Thomas Garrett se zastavil koncem listopadu, údajně aby zkontroloval její blaho. Vešel dovnitř, ucítil teplo a s neochotným zájmem si prohlédl uspořádání krbu. Přiznávám, že je tepleji, než jsem čekal, řekl. Ale pálíte co? 0,5 metru dřeva za 2 týdny. To je pořád hodně dřeva. 1/4 metru, opravila ho Margaret. A vytápím asi 432 kubických stop na komfortní úrovni. Vaše chata vytápí možná 700 kubických stop a vy spotřebujete metr dřeva každých 10 dní. Řekla to věcně, bez vychloubání. Čísla mluvila sama za sebe. Zamračil se a v hlavě si to počítal. Rozdíl v účinnosti byl skutečný. Kámen ukládal teplo tak efektivně, že mohla intenzivně topit krátkodobě místo udržování konstantního hoření. Méně dřeva znamenalo méně tahání, méně sekání, méně času stráveného palivem místo jiných úkolů přežití. Stále to neřeší problém se střechou, zamumlal, ale jeho skepse se posunula od jisté katastrofy k neochotnému čekání. Prosinec přišel tiše, pak stále nepřátelštěji.
teplota 8. Prosince klesla na 0, zůstala tam 4 dny, pak 12. Prosince spadla na 17 stupňů pod nulou. Vnitřní teplota Margaret klesla během nejchladnější noci na 48 grad CT, ale jediný 4hodinový oheň následující ráno ji vrátil na 62 grad CT a zdi udržely teplo i během dalšího krutého noci. Spotřebovala méně než metr dřeva za měsíc a přitom zůstala konzistentně pohodlnější než kdokoliv jiný v údolí. Kámen vyhrál argument o vytápění, ale skutečná zkouška teprve přicházela a nikdo o tom ještě nevěděl. Počasí na území Wyomingu sledovalo vzorce, které meteorologové v Cheyenne teprve začínali dokumentovat. Studený vzduch z Kanady se hromadil za horskými hřebeny, někdy i týdny, a vytvářel tlakové rozdíly, které se mohly s devastující rychlostí uvolnit. Když se to stalo, teploty nejen klesaly, ale hroutily se. A když studený vzduch narazil na vlhkost stoupající z jihu, vznikaly sněhové bouře, které mohly pohřbít celé osady a zabít každého, kdo se ocitl venku. Znamení se objevilo 12. ledna. Teplota odpoledne stoupla na 38 grad celá, dostatečně teplo, aby Jakobova žena pověsila prádlo ven. Vítr se stočil na jihovýchod a přinášel vzduch, který voněl vlhkostí navzdory zimnímu období, a mraky se hromadily na severní straně hory Elk Mountain s tou zvláštní žlutohnědou barvou, kterou staří farží rozpoznali jako vážný problém. Samuel Chen to také rozpoznal. Viděl horské počasí v Kalifornii během svých dnů na železnici a věděl, že teplo před bouří znamená chlad během ní. Jel k Margaret těsně před západem slunce a našel ji, jak zpevňuje střechu z drnů, přidává extra kusy v diagonálním vzoru. Bouře přichází, řekl jednoduše. Vím, odpověděla, aniž by přestala pracovat. Velká. Měla bys zůstat u Catherine nebo přijít k nám. Ta střecha. Budeme v pořádku. Podívala se na něj přímo. Samuele, postavila jsem to přesně pro to, co přichází. Ale řekni Jakobovi a Tomasovi, aby dali svá zvířata dovnitř, pokud mohou, a kdokoliv se slabou střechou by měl vědět, že to bude špatné. Odjel šířit varování, stále nepřesvědčený, ale neochotný hádat se s ženou, která se ukázala být ve své kamenné pevnosti pravdivější než nepravdivá. Do půlnoci teplota klesla na 12 grad C. Do 4, 0 ráno 14. Ledna dosáhla 0 a do 6. 0 ráno, kdy mělo vyjít slunce, byla teplota 21 stupňů pod nulou a rychle klesala. Sněhová bouře zasáhla údolí Medicine Bow v 7, 14 ráno s rychlostí větru, která byla později odhadnuta na 70 mph. Sníh nepadal. Letěl horizontálně a na závětrné straně staveb budoval závěje rychlostí zhruba 6 palců za hodinu. Thomas Garrettova chata, postavená podle armádních specifikací se sedlovou střechou a dvojitými dřevěnými stěnami, začala trpět poškozením během prvních 2 hodin. Tlak větru na návětrné straně způsobil selhání spár a sníh začal pronikat mezerami ve stěnové konstrukci. Jeho komín, postavený z říčního kamene a hliněné malty, se rozpraskal, protože extrémní teplotní posun způsobil nerovnoměrnou kontrakci. Do 10. 0 ráno jeho žena Emma ucpávala mezery hadry, zatímco Thomas se snažil udržet oheň hořící navzdory větru sajícímu vzduch přes selhávající spáry. Jejich vnitřní teplota klesla na 38 grad a stále klesala. Sedlová střecha krásně odváděla sníh, přesně jak bylo navrženo, ale tlak větru způsoboval, že se dřevěný rám ohýbal a každý ohyb rozšiřoval mezery ve stěnách. U Jacoba Kesslera byl problém jiný. Jeho chata seděla v mírné depresi, která poskytovala určitou ochranu před větrem, ale sníh se hromadil proti jeho severní zdi děsivou rychlostí. Dopoledne byla závěj vysoká 4 stopy a tlačila na jeho dveře s takovou silou, že je nemohl otevřít. Jeho 5členná rodina byla uvězněna uvnitř s klesajícími teplotami a jejich zásoby dřeva byly nižší, než plánoval na toto období zimy. Sodová dům Catherine Lindstrom, model, na který všichni poukazovali, si s větrem poradila lépe než dřevo, ale čelila vlastní krizi. Sníh našel slabé místo, kde se sodová střecha setkávala s dřevěnou přední stěnou a voda z tajícího sněhu na linii střechy mrzla, jak kapala, a vytvářela ledovou hráz, která nutila vlhkost zpět do drnů. Do časného odpoledne části jejího stropu kapaly a ona chytala vodu do každého hrnce, který vlastnila, zatímco se snažila udržet své děti v teple a suchu. Rodina Samuela Chena byla mezi konvenčními stavbami v nejlepší kondici.
Jeho kombinace zeminy a těsné konstrukce si s větrem poradila dobře, ale i on spaloval dřevo rychleji, než bylo udržitelné. Extrémní chlad jednoduše přemáhal běžné strategie vytápění. A pak tu byla Margaret. Uvnitř jejího kamenného přístřešku zněla sněhová bouře jako vzdálenko. Tlak větru narážel na ty třístopé zdi s obrovskou silou, ale kámen pod tlakem je v podstatě nezničitelný. Sníh se hromadil na její téměř ploché střeše přesně tak, jak plánovala, a vytvářel rovnoměrnou vrstvu, která se hodinu od hodiny zahušťovala. Dopoledne bylo na střeše zhruba 28 palců sněhu, což představovalo hmotnostní zátěž přibližně 7,0 liber navíc k samotné 4,0 librové střešní konstrukci. Celkem 11,0 liber, podpořených 12 rámy stopolů usazenými v kamenných zdech postavených tak, aby zvládli mnohem víc. Vnitřní teplota v poledne byla 61 grad Celsius. Udělala jeden oheň v 6:00 ráno před bouří a kámen stále vyzařoval teplo o 7 hodin později. Zdi, již v tepelné rovnováze z měsíců kondicionování, nyní využívali izolační přikrývku sněhu na střeše. Hodnota R celého jejího střešního systému, prken, kůry, drnů a 2 stop čerstvého sněhu byla někde nad 45, lepší než jakákoliv moderní izolovaná půda. Únik tepla střechou v podstatě ustal. Ale co je důležitější, všechna ta hmota znamenala stabilitu. Zatímco se venkovní teplota během bouře pohybovala od 21 pod nulou k 37 pod nulou a zpět na 18 pod nulou, vnitřní teplota Margaret se za 12 hodin lišila o méně než 3 grad cc. Kámen absorboval změny tak pomalu, že chaos venku uvnitř sotva zaregistroval. Ve 14:00, kdy bouře vstupovala do své nejhorší fáze a teplota dosahovala 43 stupňů pod nulou, Margaret přes vítr zaslechla něco. Znělo to jako křik. Oblékla si nejtěžší kabát, obvázala si šátek kolem obličeje a otevřela dveře, které se otevíraly ven, přesně proto, aby jí sníh nemohl uvěznit, a našla Samuela Chena a Thomase Garretta, jak se prodírají závějemi po pás k jejímu přístřešku. Thomasova tvář byla pokrytá ledem od zmrzlého dechu a Samuel kulhal kvůli podvrtnutému kotníku. Thomas přes vítr zakřičel: "Můj komín se zřítil. Emma a děti mrzne." Vklouzli dovnitř a Margaret za nimi zabouchla dveře. Oba muži tam stáli, lapali po dechu a třásli se a pak si pomalu uvědomili, co cítí. Bylo teplo, ne teplo na přežití. Skutečně příjemné teplo. Oheň uhasl před 3 hodinami. Přesto teplota stále přesahovala 60 grad Celsia. Thomas zíral na masivní kamenné zdi a plochý strop bez známek namáhání úkrbu, který spotřeboval možná 10 dřeva, které by jeho uspořádání vyžadovalo. Jak? Zeptal se jednoduše. Fyzika, odpověděla Margaret a už vytahovala deky a podněcovala uhlíky zpět do plamenů. Kolik lidí potřebuje přístřeší? Do soumraku se v kamenném přístřešku Margaret o rozměrech 18x24 stop ubytovalo 17 lidí. Thomasova 4členná rodina, Jakobova 5členná rodina, kteří se prokopali ven a urazili půl míle bouří. Catherine a její 3 děti s poškozením vodou, což učinilo její sodový dům neobyvatelným. Samuelova žena a syn, kterému dali prostor k zotavení z poranění kotníku. A samotná Margaret, hostící všechny s klidnou efektivitou, která pramenila z toho, že přesně věděla, co její stavba zvládne. Masivní krb topila intenzivně 6 hodin, spotřebovala asi 8 metrů dřeva, aby prostor vytopila na 68 grad Celsia. 17 lidí přidalo tělesné teplo, zhruba 600 BTU za hodinu na osobu, které kámen absorboval a redistribuoval. Otevřela ventilační kanály, které vestavěla do zdí, což umožnilo odvod vlhkosti z dýchání a mokrého oblečení, zatímco tepelná hmota udržovala stabilní teplotu. Podlaha, vyhřívaná ze spodu těmito kamennými kanály, zůstala dostatečně teplá, aby na ní děti mohly pohodlně sedět. Venku bouře zuřila celou noc. Teplota dosáhla minima 46 stupňů pod nulou ve 3:00 ráno. Rychlost větru zůstala nad 50 mph až do úsvitu. Nahromadění sněhu dosáhlo v údolí 37 palců s závějemi přesahujícími 9 stop na některých místech. Byla to nejhorší sněhová bouře, jakou údolí Medicine Bow zažilo v zaznamenané historii. A později byla zdokumentována jako jedna z určujících povětrnostních událostí desetiletí na území Wyomingu. Uvnitř kamenného přístřešku přežilo 17 lidí v relativním pohodlí. Margaret udržovala oheň hořící celou noc, ale na úrovních mnohem nižších,
než by bylo nutné v jakékoliv jiné stavbě. Kamenné zdi vyzařovaly uložené teplo tak efektivně, že vnitřní teplota nikdy neklesla pod 63 °C. Děti spaly. Dospělí se střídali v bdění, ale většinou z opatrnosti, nikoli z nutnosti. Stavba, které se před 6 měsíci vysmívali, byla nyní jedinou věcí, která stála mezi dvěma rodinami a zmrznutím k smrti. Do úsvitu 15. ledna bouře ustoupila. Slunce vyšlo nad krajinou přeměněnou na bílou pustinu se závějemi tak vysokými, že několik čet bylo pohřbeno po linie střech. Thomas Garrettova chata přežila, ale utrpěla vážné škody. Komín zničen, několik sekcí stěn narušeno pronikáním větru a dostatek námrazy uvnitř, aby byla neobyvatelná, dokud nebudou provedeny řádné opravy. Jakobova chata byla neporušená, ale vyžadovala rozsáhlé vykopávání a spotřebovala jeho zásoby dřeva na nebezpečné úrovně. Catherinin sodový dům by potřeboval kompletní výměnu střechy, jakmile přijde tání. A Margaretin kamenný přístřešek stál přesně tak, jak byl postaven, s 3 stopami sněhu zhutněného na střeše, což přidávalo izolaci a strukturální váhu, díky čemuž byla celá sestava ještě stabilnější. Zdi nevykazovaly žádné praskliny, žádné poškození mrazem, žádné kompromisy. Interiér zůstal teplý a suchý za podmínek, které dohnaly každou jinou stavbu k selhání nebo za její hranice. Rodina zůstala ještě 2 dny, zatímco lidé kopali a prováděli dočasné opravy. Margaret je krmila z jejího sklepa na kořeny, který zůstal během bouře na stabilních 38 °. Díky stejným principům tepelné hmoty sdílela to, co měla, bez komentářů nebo soudů. Byli to její sousedé a potřebovali pomoc. Tak to na hranici fungovalo. Ale 3. den, když Jakub a jeho synové prosekali cesty a Thomas provizorně opravil dočasný komín, se rodiny připravovaly na návrat domů. Jakub si Margaret vzal stranou, jeho zjizvená tvář byla vážná. Paní Brennanová, dlužím vám omluvu. Myslel jsem, že stavíte hrobku. Ukázalo se, že jste postavila jediné bezpečné místo v údolí. Thomas Garrett se s přiznáním chyby cítil méně pohodlně, ale zvládl to. Mýlil jsem se ohledně kamene, řekl strnule, a střechy a topení. Stavěl jsem podle příručky a příručka málem zabila mou rodinu. Odmlčel se a pak s překvapivou pokorou dodal. Byla byste ochotná mi ukázat, jak jste udělala základy? Potřebuji přestavět svůj komín a tentokrát bych to rád udělal správně. Samuel Chen se jí jen poklonil, gesto úcty, které uznalo její dovednost i její štědrost. Catherine ji objala a zašeptala, děkuji, že jste nás zachránila a děkuji, že jste měla pravdu, když všichni ostatní neměli. Zpráva o bouři a Margaretině přístřešku se šířila po území rychlostí letního lesního požáru. Na jaře 3 rodiny v údolí Medicine Bow Valley postavili vlastní kamenné stavby s využitím variant jejich technik. Thomas Garrett přestavěl celou svou chatu z vápence. Těžil si ho sám s 3stopými zdmi a upraveným designem ploché střechy. Jakub přidal kámen ke své stávající chatě a vytvořil hybridní stavbu, která kombinovala jeho tesařské dovednosti s principy tepelné hmoty Margaret. Dokonce i územní zeměměřič z Laramu přijel zdokumentovat přístřešek, změřit zdi, prozkoumat konstrukci střechy a zapsat si poznámky o topném systému. Margaret jim všem pomáhala, volně sdílela své znalosti, protože to vyžadovalo přežití. Neukrývali jste techniky, které by mohly zachránit životy. Učili jste je, vylepšovali jste je a zajistili jste, aby další generace stavěla lépe než ta předchozí. Historické záznamy ukazují, že údolí Medicine Bow Valley nestratilo žádné osadníky kvůli vánici v lednu 1874, neobvyklé pro bouři takového rozsahu. Zásluhy patří jedné ženě, která pochopila, že tradiční znalosti nejsou zpátečnické. Byly testovány po staletí a přizpůsobeny místním podmínkám lidmi, jejichž životy závisely na tom, aby to udělali správně. Vápenec, který těžila, stále existuje ve Wyomingu. Stejné sedimentární ložisko, které umožnilo její přístřešek. Principy, které používala, tepelná hmota, řízené větrání, sníh jako izolace, se objevují v moderních udržitelných stavebních návrzích, i když jsou často prezentovány jako inovace spíše než znovu objevy. Pokud jste s tímto příběhem zůstali, chápete, proč je zachování těchto znalostí důležité. Nebyli to jen zajímaví lidé, kteří dělali zajímavé věci. Řešili základní problémy přežití s řešeními, která fungují dodnes. Přihlaste se k odběru, abyste pomohli udržet tyto techniky zdokumentované a dostupné.
Protože moudrost Margaret Brennanové a tisíců jí podobných si zaslouží víc než zapomnění ve prospěch metod, které selžou, když je nejvíce potřebujeme. Margaret Brennanová žila v tomto kamenném přístřešku až do své smrti v roce 1891 ve věku 55 let. Nikdy se znovu nevdala, obhospodařovala svých 160 akrů a chovala dostatek dobytka a pěstovala plodiny, aby si skromně vydělala. Její přístřešek vyžadoval prakticky žádnou údržbu. Kámen nehnije a dobré zdivo se s věkem jen posiluje. Když zemřela, odkázala majetek nejstarší dceři Catherine Lindstam, která žila ve stejné stavbě až do roku 1923. Samotný přístřešek stál až do roku 1947, kdy ho nakonec rozebral pravnuk, který chtěl postavit moderní ranč. Fotografie z demolice ukazují maltové spoje stále pevné po 73 letech, kameny ve zdi v perfektním stavu a kapsy na trámy ve zdech, nevykazující žádné známky hniloby nebo poškození. Dubové trámy chráněné před povětrnostními vlivy kamennou a pilovou střechou byly stále konstrukčně pevné. Několik těchto trámů bylo zachráněno a později darováno Wyoming Historical Society, kde zůstávají jako fyzický důkaz toho, co jedna žena postavila se znalostmi, kamenem a absolutním přesvědčením. Moderní inženýři analyzovali Margaretin návrh pomocí současného softwaru pro strukturální modelování. Čísla potvrzují to, co osadníci na hranici zjistili zkušenostmi. Tloušťka jejich zdí byla ve skutečnosti přebudovaná pro zátěže, kterým čelila, což znamená, že mohla jít tenčí a ušetřit práci. Ale právě toto přebudování je důvodem, proč stavba přežila 3–4 století s nulovou údržbou. Její topný systém, založený na sálavé hmotě a řízeném proudění vzduchu, dosáhl tepelné účinnosti srovnatelné s moderními pasivními solárními návrhy. Konstrukce střechy s její nosností sněhu a izolačními hodnotami překonala moderní stavební předpisy pro extrémní klimatické zóny. Ale skutečné dědictví není v číslech. Je v principu, který Margaret demonstrovala. Tradiční techniky, vyvinuté v jednom prostředí, mohly být promyšleně přizpůsobeny jinému, pokud jste pochopili základní fyziku. Irské kamenné chatrče nebyly přímo přenosné do Wyomingu, ale znalost toho, jak se kámen chová, jak ukládá teplo, řídí vlhkost a poskytuje hmotu, absolutně byla. Vzala tyto znalosti, studovala místní podmínky a vytvořila něco, co fungovalo lépe než cokoliv dovezeného z východních stavebních příruček nebo vojenských specifikací. Skeptici, kteří se smáli jejímu tahání vápence, odešli z té vánice s jiným pochopením. Nebylo to tak, že by byli hloupí nebo ona byla magická. Je to tak, že přežití na hranici vyžadovalo ochotu zpochybňovat přijaté metody a testovat alternativy, když šlo o život a smrt. Thomas Garrettova armádní příručka fungovala ve Virginii dobře. Wyoming téměř zabila jeho rodinu. Techniky Margaretina dědečka z Irska by na prérii v Kansasu selhaly. Upravené pro podmínky Wyomingu zachránili 17 životů. To je to, co tradiční moudrost skutečně znamená. Ne slepé dodržování starých metod, ale hluboké pochopení principů pro jejich inteligentní adaptaci. Margaret věděla, proč kámen funguje. Nejen to, že funguje, ale chápala tepelnou hmotu, přenos tepla, strukturální zatížení a řízení vlhkosti na úrovni, která pocházela z pozorování svého dědečka a následného promýšlení toho, jak by se stejná fyzika projevila v naprosto odlišném klimatu. Hranice vyžadovala tento druh myšlení od všech, kdo ji přežili. Nemohli jste jen kopírovat to, co dělal váš soused. Museli jste pochopit, co funguje, proč to funguje a jak to přimět fungovat pro vaši konkrétní situaci. Osadníci, kteří prosperovali, byli ti, kteří kombinovali respekt k tradičním znalostem s ochotou testovat a ověřovat. Ti, kteří selhali, byli obvykle ti, kteří buď odmítli veškerou tradici jako primitivní, nebo přijali veškerou tradici jako posvátnou. Oba extrémy vás zabili. Margaret Brennanová představuje něco důležitého, co jsme většinou ztratili. Myšlenku, že obyčejní lidé by mohli být skutečnými experty na technologie přežití. Nebyla to inženýrka s formálním vzděláním. Byla to vdova, která dávala pozor, učila se od svého dědečka, studovala své prostředí a pečlivě aplikovala znalosti. Kamenný přístřešek nebyla náhoda ani inspirace. Byla to metodická aplikace pochopených principů na konkrétní problém. A když to fungovalo, nikomu to nevnucovala. Sdílela znalosti, aby ostatní mohli stavět své vlastní verze. Tato štědrost znalostí je stejně důležitá jako samotné znalosti. Představte si, že by si techniku nechala pro sebe, účtovala lidem za stavbu jejich staveb nebo odmítala učit ostatní.
Stavební fond údolí by zůstal zranitelný a další vánice by zabila lidi, kteří mohli být zachráněni. Místo toho se do 5 let od bouře v roce 1874 údolí Medicine Bow Valley stalo po celém území Wyomingu známým jako místo, kde lidé stavěli z kamene, stavěli chytře a přežívali zimy, které drtily osady používající konvenční metody. Lekce přesahuje kamenné přístřešky. Pokaždé, když odmítneme tradiční techniky jako zpátečnické nebo primitivní, riskujeme ztrátu řešení, která by mohla vyřešit moderní problémy. Pokaždé, když předpokládáme, že novější je automaticky lepší, ignorujeme staletí empirického testování, které oddělilo fungující metody od selhání. A pokaždé, když nedokážeme zdokumentovat a sdílet znalosti, které by mohly zachránit životy nebo snížit utrpení, opakujeme chyby těch, kteří byli před námi. Margaret Brennanová postavila v roce 1873 ve Wyomingu jeden kamenný přístřešek. Ale skutečná stavba byla důkazem konceptu, který změnil způsob, jakým celé údolí přistupovalo k přežití. To stojí za zapamatování, to stojí za zdokumentování a to stojí za přenesení vpřed. Pokud vás tento příběh oslovil, pokud vidíte hodnotu v zachování znalostí, které fungovaly, když všechno ostatní selhalo, klikněte na tlačítko like a zanechte komentář o tradičních technikách, které si zaslouží více pozornosti. Tyto příběhy jsou důležité. Tyto metody jsou důležité. A to, že si pamatujeme, že 38letá irská vdova věděla o přežití ve Wyomingu více než vyškolení armádní inženýři, je také důležité. Ne proto, že by jí to činilo výjimečnou, ale proto, že to dokazuje, že pečlivé pozorování, tradiční znalosti a inteligentní adaptace mohou vyřešit problémy, které příručky a předpisy přehlížejí. Margaretin přístřešek zachránil 17 životů jedné lednové noci. Ale znalosti, které demonstrovala, že kámen může ve Wyomingu fungovat, že tepelná hmota může řešit extrémní chlad, že ploché střechy zvládnou sněhové zatížení, tyto znalosti pravděpodobně zachránily stovky dalších v následujících desetiletích. Jak se ostatní učili z jejího úspěchu? To je skutečné dědictví. Ne to, co postavil jeden člověk, ale to, co se naučilo mnoho lidí. A stále se z toho učíme i dnes, ať už si to uvědomujeme nebo ne.